Možná vás to překvapí, anebo možná ne, ale většina zpráv, které vidíte o Anglii v jakýkoliv českých médiích, včetně veřejnoprávních či soukromých, tak je v podstatě převzatá, nejsou původní. Jedinou výjimku, co vím, tvoří zpravodaj Českého rozhlasu, který sice má původní zprávy, ale vzhledem k tomu, že se prakticky nedostane k důležitým lidem, řekněme ke členům vlády, ke královně a podobně, a nemá tím pádem exkluzivní materiály, tak v podstatě ty zprávy se týkají takových jako víceméně zpravodaj Českého rozhlasu, což je v současné době Jaromír Marek, předtím to byl Jiří Hošek, který teď funguje v Seznamu, což jaké je jeho zaměření, vidíte jasně, stačí, aby otevřel pusu a hned po první větě pomalu víte, že samozřejmě podporuje Remainisty, což je v pořádku, protože ti, on vlastně byl obklopený. Jste vlastně obklopený v podstatě Remainistama v Londýně, což jako není problém. Takže je jasný, že on se v podstatě moc nesetkal s normálním životem. Samozřejmě, že ten redaktor vyjíždí i mimo Londýn a dělá reportáže a tak, ale v podstatě si většinou můžete vybrat, s kým děláte tu reportáž a můžete si vybrat, s kým ji neděláte. Takže už jenom v tom, to je základní jako dělení, kdy vy vybíráte vybíráte respondenty podle toho, jak se vám hodí do krámu, což samozřejmě je vidět, že se děje. Takže asi takto. Jaromír Marek, bych řekla, že víceméně má obdobný pohled na Brexit a Brity jako Jiří Hošek, takže je to asi jasné. Co mě moc není jasné, je, proč, když stejně se ví, že stejně v Českém rozhlase musí vědět, že žádný exkluzivní materiály ten redaktor jim nepřinese, tak je otázka, proč vlastně zbytečně živí, platí náklady na bydlení a tak dál, což jsou vlastně docela velké sumy, ročně mám teda velkou sumu, proč k čemu potřebuje mít Český rozhlas extra zpravodaje v Británii. Jako k ničemu. Protože k exkluzivním informacím se nedostane, protože vlastně ministři, královna a tak dál, když jste do Buckinghamského paláce, to je strašně dlouhá jako story, než se vůbec dostanete, než byste se dostali, případně se dostanete, nedostanete se stejně přímo ke královně, akorát můžete dosáhnout toho, že dostanete potom akreditaci na královský akce, kde se tísníte mezi prostě desítkama fotografů z různých zemí, nejenom z Británie. A víceméně dostanete stejný záběry, který nakonec stejně si vaše redakce odkoupí pak od Reuters nebo AP agentury, Associated Press. A to je... Je to vlastně vyhazování peněz za toho zpravodaje. Jediné, co ten zpravodaj pak vlastně dělá, a hlavně jako ani když se třeba něco děje, nebo takhle, kde jsou všude jako média nebo před Downing Street, a tak já nikdy nevidím nikoho, jako žádného českého toho, nebo je takový to green. Vždycky, když se děje něco v parlamentu, jsou důležitý hlasování, tak je taková zelená plocha před parlamentem a tam vlastně zajišťuje parlament servis protisk. Jsou tam i takový stany, Wi-Fi a tak a můžete tam normálně jít na presku. Takže se tam, já jsem nikdy nenašla, jako, možná, že to je prostě, že jsem shodou okolností, jo, že jsem nenatrefila, ale nikdy jsem tam neviděla žádného českého novináře. Takže asi takto. A čili prostě není možný, my jsme strašně malá země proto, aby náš, i třeba z veřejnoprávní televize, ČTK, aby vlastně zpravodaj od nás dostal jako nějaký extra materiál nebo domluvený rozhovor s třeba s členem vlády a podobně. Takže pokud se tak stane, tak je to spíš dílem náhody nebo hodně dlouhého vyjednávání. Prostě musí být nějaký důvod. Prostě to naše publikum je příliš malý. Když jako pro nějakých 10 milionů lidí, možná 5 milionů Slováků, vám nikdo nebude dávat interview, když pokud vám to poskytne německy mluvícímu médiu, tak to máte Němce, Rakušany, to už jako plus další, prostě vám to jde přes 100 milionů, no tak to radši poskytnete ten čas, který oni mají velmi, velmi. Oni opravdu nemají čas, tam jsou obrovský tlaky, ale já si myslím, že to je podobný i, jako i u českých ministrů a podobně. Tam jsou obrovský tlaky a všichni média chtějí dělat interview. Teď, a oni přece jenom prioritně musí uspokojit britský média, který to stejně nakonec dává. Stejně většinou, podívejte se i Češi, česká média, vždycky všechno od BBC a takhle. A pak když chtějí být, jo, cool, tak si vemu od Guardianu, což je samozřejmě levicový tisk. Takže máte tady obrovský, pak samozřejmě důležitá je Austrálie, kanadský tisk,
vlastně samozřejmě americký tisk, to jsou vlastně pro ně ty důležitý, pak francouzský, španělský, německý jsem zmiňovala. Takže to jsou ty, kterým se prioritně dávají rozhovory, když už a i ty na ně častokrát musí čekat a je to dlouhý proces. Nemluvě tedy o tom, když se chcete akreditovat do toho na akce Buckinghamského paláce, kde potom, jako, jak říkám, víceméně dosáhnete akorát toho, že stojíte mezi desítkama fotografů a kameramanů ze všech možných zemí a máte v podstatě všichni skoro stejný záběry. Takže je to úplně zbytečná práce. Čili logicky většina novinářů, většina médií v Čechách bere tyhle ty zprávy právě od AP, agentury Reuters. Aby je nemuseli platit často, tak se to dělá tak, že má vlastně tyhle ty placené služby od nich přebírá ČTK a ta je potom rozesílá. A potom všichni říkají, jo, to jsou informace o ČTK, ČTK ví kůlový, ta jenom přebírá informace, většinou ty zahraniční. Taky sice mají ty zahraniční zpravodaje, ale jak říkám, ty mají stejnou pozici jako jakýkoliv jiný. Prostě my, Česká republika v anglosaských zemích nemá první místo, my jako novináři nemáme první místo prostě jaksi jako prioritní, že by se nám dali interview. Ne, musí se na tom prostě pracovat trošku jinak, kulantně. Když už. No a takže jako asi si umíte představit, že v momentě, když Český rozhlas platí svého zpravodaje, platí mu, jako, který tam je prostě, jako během roku, roční náklady na takový zpravodaj jsou úplně zbytečný, protože ten člověk se stejně nedostane na žádný extra místa. Většinou co dělá, tak je, že vyjíždí z Londýna a dělá takový jako rozhovory, které jsou většinou často i nadčasový, hledá prostě jako Čechy, kteří žijou třeba v Británii nebo nějaký český kořeny, nebo nějaký, co jsem tohle viděla, že Jaromír Marek dělal nějaký něco o nějakých českých dudách. To mi pro boha vysvětlete, jako když pojedete někam nebo jedete třeba do Skotska a podobně. K čemu musíte platit zpravodaje, aby vám dělal tohle? Protože za prvé, z Británie žije ještě Milan Kocourek, doufám, tedy ještě žije, což je vlastně dlouholetý, taky zpravodaj, předtím působil BBC, taky vlastně pracuje pro rozhlas Český rozhlas Plus. A takže já nechápu, proč, a vlastně tam stejně Británii jako žije, tak já se ptám, proč prostě normálně Český rozhlas nestačí mu, že mají jednoho takhle zpravodaje, který už tam stejně žije, a víceméně by toto pokryl. A plus, pokud se chce takovýto ježdění kolem a takový ty rozhovory spíš prostě nadčasovější, který můžete použít kdykoliv a tak, proč se to třeba nedělá tak, že se nevypracuje nějaký program pro stážisty a nepošle se tam teď jako třeba během léta, že tam někdo vyjede třeba měsíc, dva, tam pošlete dva redaktory, domluvíte se s Českou televizí, jeden bude mít kameru, druhý bude mít mikrofon, protože když děláte, stejně musíte nabrat zvuk i na videoreportáž. Takže vlastně můžete mít pro rozhlas materiál, můžete mít pro televizi, pak se to jenom upraví, sice jsou tam specifika, ale dá se to. Pošlete tam dva, řekněme třeba studenty žurnalistiky nebo i filmu, kohokoliv. A oni vám během toho léta, během měsíce dvou, naberou materiál, prostě který ten druhej, který ten samotný, ten, co tam je, tak jako sbírá nevím jak dlouho. S tím, že prostě může tam během roku jakoby vyjet a plus tam máte toho jednoho, řekněme třeba toho Milana Kocourka, nebo Ivana Kytku, můžete vidět kohokoliv, nebo Benjamina Kurase, abyste měli taky trochu jiný pohled. A, takže můžete to prostě využít a udělat to takhle a máte daleko nižší náklady, než když tam máte prostě s prominutím jednoho, omlouvám se, ale na úrovni pomalu vyžírky, který vlastně tam dělá reportáže, které jsou pěkný čemu, který se dají udělat, jsou to hezký reportáže, ale nemusíte tam kvůli tomu jako někoho etablovat, aby tam pořád vlastně žil, zbytečně ho platit každodenní jako jeho náklady. Přitom vlastně, když potom zavoláte takovýmu redaktorovi, aby vám okomentoval situaci, nebo aby vám jednou za týden napsal nějaký zápisník zpravodaje, nebo co oni to mají, když si to přečtete, jsou to takový bláboli, většinou prostě úplně v podstatě víceméně, když si sednete chvíli, uděláte rešerši na internetu, tak víceméně to, co tam zjistíte, tak vlastně máte. A tím, že se tito lidé většinou pohybují mezi remainisty, většinou jsou v Londýně, sem tam sice vědou a tak, ale tak mají stejně většinou ten stejný náhled na svět. A v momentě, kdy vy víte, že tam žijou nějaký ty Češi, který jsem už jmenovala, teda řekněme Ivan Kytka, který dělá ještě pro Českou, vlastně Česká televize nemá v Londýně žádného zpravodaje, akorát tedy spolupracuje třeba s Ivanem Kytkou, který občas okomentuje některé věci a tak, ale který taky je schopen teda natáčet a tak, který jaky pracoval pro BBC a tak. A teď máte tam vlastně nějaký lidi, kteří už tam stejně žijou, jako tak proč, jako je budete
do té země ještě někoho posílat a zbytečně plejtvat penězma. A jak říkám, proč prostě neposlat vždycky do těchto těch zemí studenty, který prostě během roku nebo takhle, nebo kdy mají prázdniny, tak si prostě udělají několik reportáží, se který potom přivezou a stříhají a uveřejňují se během roku, jo. Já nechápu to. Přitom třeba Český rozhlas má zrovna skvělou vlastně tvůrčí skupinu Elévů, kterou jsem taky prošla. A myslím si, že to je úplně skvělá věc, kdy vy se naučíte ty základy a je tam spousta velmi talentovaných lidí, který můžou prostě tuhletu příležitost využít a budou za ní šťastný. Ani nebudou chtít žádný plat, bude jim stačit vlastně, že budou moct cestovat, naučí se to, je to skvělá stáž, takže i se ušetří, dá si jim případně nějaký samozřejmě kapesný. Ono vlastně v té tvůrčí skupině Elévů, pokud je, nevím, jestli to funguje stejně, ale za mý čas se to fungovalo tak, že jsme dělali třeba ankety a když se ta anketa odvysílala, tak jsme dostali za ní peníze. Oni jsou to malý peníze, dostanete za anketu, kterou se frcáte, třeba hodinu nabíráte materiály, pak to hodinu stříháte a to a jako dostanete za to, jako a někde ještě i díl, třeba když je to složitější téma, nechtějí moc lidi mluvit, tak musíte delší dobu to, pak třeba dostanete 100, 150, 200 korun za jedno vysílání a máte třeba jednu jako týdně na, jako vlastně na vás vyjde, takže jako není to vůbec výdělek, ale to nevadí, principem je, že se učíte, že jo. A myslím si, že něco takového jde klidně udělat, klidně by to Český rozhlas mohlo udělat, třeba ve spolupráci Českou televizí, což jsem nikdy nepochopila, proč vlastně ta spolupráce není užší, myslím si, že by se taky dalo hodně nákladů sesekat. Tak to je vlastně Četka, že jo, jako redaktoři Četky taky mají vždycky takový to, oni tomu říkají nahrávadlo, myslím, prostě. A stejně se z toho dělají krátké zprávy, které se pak posílají vlastně těm asi 50 rádium v České republice. Takže jako nerozumím vlastně tomu, proč se to takhle prapodivně jako frcá ode zdi ke zdi, když se to zahraniční zpravodajství stejně je jasný, že žádný extra věci nejsou. Jo? Prostě jediný vlastně v Bruselu, ano, v Bruselu, protože v Bruselu je perfektní servis, to Evropská unie moc dobře ví, že udělat skvělý servis pro novináře je, že máte vyhráno. A když máte vyhráno v kapse novináře, máte v kapse všechno. To znamená, že tam je opravdu velká místnost, že jsou tam skvělý prostory pro novináře, ať už počítačový, jsou nazvaný samozřejmě podle Anny Politkovský, ty novinářky zavražděný v Rusku a tak. A jako studio prostě nahrávací a tak. Pak střižny, jako je to obrovský, je to opravdu, jako být novinářem v Bruselu je velmi pohodlná záležitost, takže se moc jako úplně nedivte, že novináři z Bruselu jako mají Brusel rádi. No a v Bruselu, pokud vím, tak je stálý zastoupení z České televize, jako novináři z České televize, ČTK a rozhlas ještě. A ti samozřejmě, že z Bruselu, když jedete, když si stoupnete, když vlastně z Brusel, Londýn, máte Eurostar taky. To znamená vlak, který vám jede 2,5 hodiny. Jo, do Paříž, Londýn je 2 hodiny, do Bruselu z Londýna je to 2,5 hodiny. Takže si přijedete ráno, večer odjedete a máte hotovou reportáž. Takže taky se to dá takto vykryčit. Já vůbec nechápu to. Samozřejmě je lepší, když tam máte toho člověka, který se zžije s okolím a zná tu mentalitu. Ale já jsem se zatím moc nevšimla, že by ty reportáže třeba těch redaktorů z rozhlasu nějak odrážely skutečnou mentalitu. Že když tam pošlete někoho na 5 let, tak sice ano, už tu mentalitu může mít. Ale na druhou stranu, pokud vlastně ten dotyčný redaktor, ono v Londýně se prostě obklopíte lidma velmi snadno, většinou třeba z univerzit a podobně, A hlavně s cizincema, a ti samozřejmě jsou proti Brexitu, samozřejmě, a cizinci vytvářejí takový určitý okruh uzavřený v Británii. Takže vy v podstatě, vy opravdu můžete být většinou mezi cizincema a plus velmi prounijně laděnýma Angličanama. Takže máte kolem sebe takovou bublinu a já právě trošku podezřívám, můj osobní pocit z toho je, že právě ten Jiří Hošek i ten Jaromír Manek a tyhle, že opravdu žijou spíš v téhle bublině, ty cizinecký, s tím, že vlastně mají kolem sebe ty případně Angličany, ale více spíš pro Remain. Děti taky vlastně samozřejmě, oni neposílají většinou do soukromých škol, kam chodí právě většinou spíš děti Angličanů, ale do veřejných a veřejných školy a já vám možná asi, no už mám i nějaký dotazy od vás, takže vám udělám jeden speciální díl o anglickém školství, teda protože jsem viděla, že to asi budete chtít slyšet.
Je to dost zajímavá záležitost, možná budete v některých věcech i překvapení. Každopádně, ano, prostě platí pravidlo, jste jenom trošku schopný, dejte děti do soukromé školy, pokud alespoň nějakou, jako chcete, aby z nich něco aspoň trošku bylo. Veřejné školy ne, že by byly špatný, ale prostě řeknu to takhle. Nebudu se tomu teď věnovat, ale taky. Novináři, kteří žijou v Londýně a jsou z jiných zemí, a tak mají děti samozřejmě většinou v těch veřejných školách a oni chodí spolu do školy, pak tam máte děti hodně migrantů a podobně. Čili opravdu zase nejedná se o klasickou Anglii, ale jedná se taky zase o určitou bublinu. To znamená prostě, že i ti redaktoři, kteří tam jsou, kteří jsou v Anglii a jsou vlastně, jakoby žijou v té bublině. Oni, jejich rodiny, děti a podobně. Takže i tak, nebo ve školce a tak, prostě je to, neříkám, že to je špatný, že to je špatný život, ale prostě je jasný, že vám nemůžou prostě říct, jaký život doopravdy v těch ostatních částech Anglie je. A tím pádem oni jsou velmi prounijní. Což si myslím, že vám ani nemusím říkat, že z těch jejich reportáží to je znát, což by ale nemělo, protože to je pouze jejich osobní názor. Takže to je asi jenom takhle ve zkratce, ono to není úplně tak jednoduchý, mohla bych jít ještě dál. Je tam ještě pár možná takových zajímavostí, ale prostě, když to takhle řeknu, všimněte si, že opravdu většina zpráv o Británii a podobně a o Brexitu je, podívejte se, vždycky je to napsaný buď ČTK, což je jasný, že já vám garantuju, nikdo tady v Londýně není od ČTK, takže je nejblíž Bruselu, takže ČTK to evidentně nebude. Já si dokonce vzpomínám, že mi jednou označili moje video a ten článek tomu, že oni zapomněli napsat v seznamu, jednou zapomněli fakt napsat, že jsem to video dělala já. Napsali tam, že to dělá ČTK a já si tehdy vzpomínám, že to bylo asi 2 dny poté, co zpravodaj jediný ČTK, který byl ještě v Bruselu, která rychle utekl směrem právě Eurostar, aby už byl Brusel, aby už nebyl v té ošklivé Anglii, která dělá v Bruselu takový velký problémy. Takže jsem věděla 100%, že ČTK materiál to není, takže tenkrát jsem si řekla, no těčí čo teda. Ale to možná, ale myslím si, že to byla chyba, ale dneška jsem koukala, že to neopravili. A ČTK samozřejmě právě taky nemá autentický materiály a právě, že je přebírá od AP a Reuters. O AP a Reuters si řekneme příště, protože to jsou hodně, nebo ne úplně příště, ale v budoucnu, protože jsou hodně zajímavé agentury. Protože od nich samozřejmě přebírá skoro většinu nejen o Anglii, ale i o dalších zemí, o zahraničí. Přebírají česká média a samozřejmě ČTK. A to je zajímavá věc, protože AP, Associated Media a Reuters, možná budete překvapení, koho mu patřím. Jestli vás napadá jméno Rothschild, nejste na špatné cestě. No, trošku to rozkryjeme a podíváme se, co a jak. Prostě zajímavá záležitost o tom, kdo a jak vlastní média i ve světě, nebo hodně teda v Anglii. Ano, dáme to zvlášť. Pokud máte pocit, že jako Andrej Babiš, jako když skoupil noviny a média, udělal špatně, osobně si myslím, že je ve velkém střetu zájmu, že to neměl dělat, když šel do politiky, ale je to jedno, protože v Británii například právě jsou taky média napojený. Sice si dávají politici pozor, aby nebyli napojený přímo na ně, ale jsou přímo napojený na určitý vlivný skupiny taky, jako v Čechách. Ale v Čechách taky vlastně mají podnikatelé a rozporcovaná média. Takže vlastně někdy to, co říkáme, že by se nemohlo stát na západě, ale v Čechách se děje, tak nebuďte naivní, děje se to všude, u nás stejně jako to. Já musím říct, že začínám mít problémy, že chvíli říkám u nás a tam a já vlastně nevím, jestli mám říkat tam v Británii nebo tam v Čechách nebo u nás, když říkám, jestli mám říkat u nás v Čechách nebo u nás v Británii. Začíná se mi to jako posledninou docela už jako trapně plést, začínám mít rozdvojenou osobnost. Takže jako by mi chvíli hlava myslela tam na jedné straně kanálu La Manche a chvíli jako na druhý, je to divný. Takže kdybych vám občas zněla trochu divně, nebo že se zarážím, tak je to proto, že mi jako v hlavě bojuje, za koho teď mluvím. Tak já tím asi skončím. A trošku jsem doufala, že vám to podám víc ucelenějš, ale takhle to je jenom takovej jako výkop, abyste věděli, co a jak. Toto berte prosím vás jako takový první díl.
A příští týden vám dám druhý díl a ještě vám tam řeknu nějaké další věci. Tohle byl takový první výkop, proč nemáte exkluzivní zprávy z Británie. Nebo respektive možná máte, ale ne vysokého stupně, abych tak řekla. Ty nejdůležitější se prostě, to, co se děje ve sněmovně a podobně, to je úplně jedno, kolik novinářů by tam případně poslali česká média, nebo poslala česká média, protože prostě ty původní zprávy, oni se k ním vlastně stejně v podstatě z 99% možností nedostanou a stejně se všechno přebírá z BBC, Reuters, Associated Press, tedy AP. A samozřejmě nesmíme zapomenout na Guardian. Guardian, to je nejoblíbenější médium. Levicové a takové úderné, a to milujou český novináři. Tak, pro unijní, samozřejmě. Pro unijní. Tak jo, takže asi tak, jo. Takže těším se na příště. Příští video bude ve čtvrtek, ještě nechte se překvapit, co konkrétně ze všech těch možných témat pro vás vyberu. A pokračování, neboli spíš takových uvozovkách, druhý díl o novinářích, o médiích a tak dále, bude příští týden. Tak mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.